op uw penningen aan de kassa voor de volgende rit. Oké, roll the drum. Look out, here we go. Atención. Atrakce Breakdance, provozovatel Novotná Liberec. Upozornění. Za prvé, zákaz vstupu dětí do 15 do 10 let bez doprovodu dospělých osob. Za druhé, dbejte pokynu obsluhy. Za třetí, za případné ztráty naručíme. Za čtvrté, zákaz kouření. Očkej, mě se to tady rozmazalo. Za čtvrté je zákaz kouření za provozu, za páté každý je povinen se zajistit a držet, za šesté zákaz odhazování předmětů během jízdy, za sedmé zákaz vstupu pod napilým osobám, za osmé vyčkejte na úplně zastavit na trakce a za deváté jízda na atrakci se nedoporučuje osobám se srdečními chorobami a epileptickými záchvaty. Nechám drysát. Takže to nebyla drysát. Jízdy nekončíme vyslat na všech měnů. Takže dále co máme. Tak tady píšou na těch kartičce, píšou, že se všichni mají dvě zajízdy a ona říká ruce nahoru. Je dobrý. Takže atrakce Breakdance on ride na Sebeské polky 2014. Dobrý noze. Yeah.
čistý ten break, ale Martin Slup to nepřekoná, bohužel. No a jsem příště hodřej, ale to je tak první. Wow, tak tenhle je dobrý, tohle je dobrý točení. Tak, to byla jako mixen. Takže to byla atrakce breakdance soundtrack. Zastavení atrakce, každý počká, až se atrakce úplně zastaví. Takže to byla atrakce breakdance soundtrack 50. Takže máte z něj pravdě, stupejte jízdenky,